A neměli bychom se někdy s partnerem taky pohádat, aby to mezi námi jiskřilo? Tuhle otázku jsem dostala během víkendu, kdy jsem vedla teď kurz pro ženy a já jsem se rozhodla o tom tématu natočit video. Kdo mě sledujete už nějakou dobu, tak jste možná mohli zaslechnout v některých mých poselstvích, že když ve vztahu máme velmi mnoho klidu, spolupráce, nikdy se nepohádáme, všechno řešíme v takové umírněnosti, že tenhle klid ve vztahu může mít i druhou stranu mince. A to je klidná sexualita. No, když je emocionální klid, tak často bývá také sexuální klid. A ten nemusí být úplně chtěný. Ale, abych to uvedla víc do kontextu, co to znamená a co tím myslím. Ten emocionální klid, o kterém teďka mluvím, není opravdovým emocionálním klidem, ale je spíš odrazem pocitů, které v sobě můžeme mít tendenci potlačovat. Pokud například cítím nějakou frustraci nebo dokonce vztek, ale snažím se, aby to nebylo vidět, a nebo je mi smutno a snažím se vypadat vesele, to je potlačování pocitu. A potlačování pocitů rovná se potlačování naší životní energie a tím pádem i potlačování sexuality. Když vnímáme, že se před partnerem nedokážeme emocionálně otevřít, že by to bylo nevítané, můžeme mít obavu, jak on to vezme, on to nebude chápat, on bude reagovat podrážděně a tak dále, tak můžeme mít tendenci své pocity potlačovat. A nebo dokonce je to jen naše iluze, že by naše pocity nebyly vítané, ale je to náš celoživotní návyk, který vznikl možná už v dětství, kdy jsme slyšeli od rodičů nebreč, nemáš důvod, nevstekej se, nebo ti nařežu a tak dále. A tam jsme se naučili své pocity potlačovat. A pak si tento vzorec neseme do vztahu a v podstatě to vyústí v situaci, kdy my nedáváme najevo, jak se opravdu máme a snažíme se vypadat jinak, než jak se máme. A tohle rozhodně nechceme, protože to je obrovský kompromis do vztahu ve smyslu vztahové blízkosti, vztahové intimity a logicky to zasahuje i sexuální rovinu, kdy ani sexuálně si nemůžeme být opravdu blízko, pokud potlačujeme své pocity. No a v tomto smyslu někdy právě i konflikt, blesky, hromy může být docela pozitivním odrazem toho, že mezi námi je energie, že mezi námi je vášeň. A já to říkám proto, aby mě slyšeli zejména ti, kteří se konfliktu bojí a kteří raději zametají věci pod koberec, než aby se konfrontovali. A to nám neslouží dobře, to zametání pod koberec. Protože v blízkých vztazích potřebujeme mít blízkost, potřebujeme mít intimní kontakt duševně i fyzicky. A to se zametáním pod koberec nejde dohromady. Proto někdy i to, že dám najevo svou zlost, může být takovým důležitým elementem, který nám rozpohybuje energii ve vztahu a který se ve výsledku, když to vezmeme za správný konec, odráží dobře i v tom, že mezi námi je i víc sexuální vášně. Já dokonce doporučuju, aby páry, které mezi sebou mají hodně živelnou dynamiku a hodně mají tendenci se hádat a mají hodně konfliktu, aby ubrali těch slovních přestřelek a přidali doteků, obětí a milování, anebo i živelného sexu. Protože když si dovolíme ten tělesný kontakt, když si dovolíme tu tělesnost a tu vášeň, se kterou se někdy vášně vyhádáme, dát do milování,
tak to má najednou úplně jiný charakter. A namísto toho, aby nás to rozdělovalo, tak nás to zbližuje. No a tím se i vrátím k té otázce jedné z účastnic mého víkendového kurzu, která se ptala, a nevadí to, že se nehádáme? Ale u ní ten kontext byl docela jiný. To byla žena, která ještě předtím, než mi položila tuhle otázku, tak sdílela, že s partnerem už byli třikrát na kurzu pro páry, protože je to pro ně obrovská inspirace a že ve svém běžném životě praktikují vědomé milování, i když je to třeba 10-15 minut denně, ale je to jedna z praxí, kterou my absolventům doporučujeme, aby ve svém životě udržovali. A ona říká, pro nás je to úplně krásný, my máme úplně jiný vztah, než jsme měli předtím. A já jsem se takhle krásně ve vztahu nikdy předtím neměla a dokonce jsme se přestali i hádat. A máme mezi sebou takový veliký porozumění. A to je právě situace, kdy díky tomu vědomému, láskyplnému, intimnímu, sexuálnímu kontaktu máme mezi sebou mnohem víc porozumění a mnohem víc naladění jeden na druhého. A právě i díky tomu intimnímu kontaktu mezi námi nevzniká napětí ve smyslu nabroušenosti, prudivosti, vyčítavosti, bručení a tak dále. A tam bych si právě vůbec nelámala hlavu nad tím, jestli to náhodou nevadí, že vymizely konflikty z našeho vztahu, protože to, že vymizely, je právě do velké míry důsledek toho, že ve vztahu zavládl takový láskyplný intimní kontakt, který je častý, který je pravidelný, který je vyživující, který je propojující a který partnerům umožňuje se na sebe opravdu hluboce naladit na té duševní i tělesné úrovni. A potom logicky konfliktů ubývá. Schválně by mě zajímalo, jak to máte s konfliktem vy, jestli si ve vztahu, kde je to takové třaskavé a častěji se hádáte, nebo častěji spolu nemluvíte, nebo jestli je to spíš typ vztahu, kde je ten klid, kde se dobře domluvíme, dobře spolupracujeme, ale intimní život není nějak výrazný. A nebo jste ve fázi, kdy máte pravidelný intimní život, je vám v tom hezky a konflikty nezažíváte, nebo je nezažíváte moc často? Každopádně moje doporučení, pokud si ve vztahu, kde těch konfliktů je hodně, hodně se hádáte, dovedete si hodiny a hodiny něco vyčítat, tak bych jednoznačně doporučila ubrat slov a přidat fyzických projevů lásky, ať už je to ve formě doteku, pohlazení, objetí. A vyžaduje to tu disciplínu, někdy zkrátka pusu na zánek a místo dalších výčitek, dalších ostrých slov si dopřát dotek. Protože naše těla, když jsou v kontaktu, tak opravdu se obrušují ty hrany konfliktu. No a naopak, pokud jsme ve vztahu, kde je takové to ticho po pěšině, všechno v sobě spolknem, hlavně aby byl klid, tak tipuji, že se to odrazí na intimním životě v tom smyslu, že intimní život mizí, je zřídkavý, nebo je nemastný, neslaný. A tam by stálo za to dát silnější průchod tomu, co doopravdy cítím. A to nemyslím ve stylu výčitek, obviňování a tak dále. Ale co je důležité, vyjadřovat, jak se mám, co cítím, co prožívám. A dovolit, aby s tím i partner mohl být v kontaktu. Protože tak vzniká intimita. A když to dokážeme bez výčitek, když dokážeme si sami sobě dopřát prostor, jak být v kontaktu s tím, co se ve mně odehrává, jak se cítím, i když to jsou ty takové temnější, nechtěné emoce, tak o to hlubší můžu mít vztah k sobě, protože se sama v sobě nevyhýbám tomu, co ve mně je,
a o to hlubší pak můžu mít vztah i s druhými lidmi, nejenom s partnerem. A právě v těch blízkých vztazích je tohle obrovsky důležité. Nemusíme mít ty nejniternější naše pocity na dlani s kýmkoliv, kdekoliv. Ale v blízkých vztazích, na kterých nám záleží, jednoznačně ano. Co si o tématu myslíš ty? Jaké jsou tvoje zkušenosti? Poděl se do komentářů.